Ahoj, vítám vás u dnešních 5 internetových výstřelků. První zajímavost, co se stala, se děje na TikToku. Jedná se o TikTok streamy, kde se lidi chovají jako NPCčka, což znamená non-playable charakter, a reagují na TikTok emotikony, které stojí peníze. A někdy to stojí docela dost peněz. Tady máte nějaký příklady. Hey P Switch, take a Greg, take a Siko. Hey Tom, take a Chloe, take a Alexandra. Yes, yes, yes. Take a Behai. No, tady mi kdy čau, mám volá, čau, jak se má to? Posílám jen, kdy mi tam těchom GG sheet, good game. Běžím, to dobře. Petra Kutová, Petra Kutová, Petra Kutová. Růže, pro mě? No, tady mi bojím, děkuji. I druhý výstřelek se odehrává u osoby, která je známá hlavně skrze TikTok, a to u Davida Pražáka, neboli Fregamera. Ten udělal rozhovor pro web antiyoutuber.cz, kde mluví o všem, co mu údajně Shopaholic Adele prováděla. A bohužel ani u třetího výstřelku neopustíme TikTok. Jelikož na TikToku kolují videa, kde lidé říkají, že čistící prostředky zlepšují zdraví. A vy tomu prosím nevěřte a doma to radši ani nezkoušejte. Tak jo, myslím si, že bychom mohli konečně u čtvrtého výstřelku přejít na YouTube. A tenhle výstřelek se děje u Taryho, který vydal nové video na svůj YouTube kanál, kde poukazuje na písničku Hafo od Franka Wilda a Kafu. Tady se na něj můžete podívat. Děcka, v obchodě Enjoy the Movement máme Hafo merče! Hafo! Tady chci tě Hafo, tady chci tě Hafo, tady chci tě Hafo, tady tak pojď na to, ukazuješ S, já jsem tam jak pes. Tady, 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 chci tě mít nahoře, bez. Já se jdu zahrabat. A u posledního výstřelku se naštěstí taky podíváme zase na YouTube. A podíváme se na kanál Johna Mariánka, který teď vydal nový song s názvem Chleba. Ještě na tomto songu spolupracoval Steven a Jake Paul. Můj názor, je to mým písnička a já mám mým písničky hrozně rád. Tady si můžete poslechnout krátkou ukázku. Brácho, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. To je epický. Yeah. Z Prahy do Portorika, kámo. Chleba, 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 chleba.